dneska zahráme live topia. Dokonce mi jste zanechejte. Dejte dokonce mi jste 1000 odběratelů, a na to video zanechejte 10 000 lajků. Jo, a 1000 odběratelů jsem se chtěla vsadit s kámoškou, ale asi to zítra řeknu. No. Tady když a ještě vymyslím trest, asi tak. Když to nedám, a když to dám. Tak prosím, dělejte. Zajte taky 1000 odběratelů. Já nevím, co máme okecávat už dál. Asi už nic. No nic, začínáme. Och jo, nemůžu usnout, potřebuji na záchod. Se potřebuji podívat, kolik je. Ach jo. Mám tady mobil. Se podívám. Oh, mám ho, super. Což je 3:11? Ach, je malý. No, nevadí. To spát. Prosíte to do školy. Ach jo. Do třetí třídy. Já jen, aby vám řekla, tento příběh není podle skutečné události. Jo, a kdyby něco, ten příběh si jenom takhle tak vymýšlím na rovinu. Že jakože... jako kdyby vezmu příběh, tak natočím. Je to jen, že to tak, že se rozhodl natočit a potom to dotočím. No nic, tak asi pokračujem v příběhu. Jejda, kolik je? Kolik je? Je 5:08. No to není zase tak velký spoždění, mám stát 5. Tak to je dobrý. Jdu na houpačku. Chce pohoupat. To má někdo takový. Nechtěl by se mi skákat jako křeček. Běhat jako křeček. Tam běhám. A zase na druhou stranu mě stojí. Kde má křečtí boudu? Chci to podívat. To je moc zajímavý dům. Až budu starší, chci mít taky takový dům. Budu běhat na kolečkách. Tak jsem se osprchovala. Až budu muset osušit. To je vždycky takhle zkrátka mokrá. Ach jo, jdu do kuchyně. Něco udělat. Tak udělám si pití. Nejoblíbené jablíčkové. Co si udělám? Mám chuť na párek. Tam jen myslím 7. Kolik je? Už je 6:34. Rychle, myslím. Potom mají malé motoračce. Nemám šanci s tím. Aha, jo, vlastně. To nikdo neviděl, jen řekla v krásnou sedobě. No jo, no. A už je 7? Cože? Ne, už byla se tam po 7. Tam zapíval budík. Ne. 7:39.
On nestihnu. Jsem dojedu za minutku. Už jsem tady. Fuha, fuha. Už jsem totiž začala škola. Kolik je? Ne. 8, ach, to snad stihnu ještě do třídy. Ach, já na další škola ještě učitelka nepřišla, tak to je štěstí. Konečně už domů a já vlastně po čtvrtém okem nikdo nic neviděl. To teď se najíst. No, mňam. To dám takhle. Tak. A ještě si tady jdu pro pití. A hned vynáhne školní mlíko. Tak tohle já zase nemusím. Co, dobré. Já, dobré. Ach jo. Pojď do místnosti, kde se natáčí. Radši půjdu tam. Se nikdo nevšimne tady. No tak nedám do třídy. No. Já se mi z toho všimnete, že je právě 10.22. A to zvonek nebyl slyšet, to je zajímavé. Teď to beru tohle. Už to ještě nejdu vyvětět. Už si můžu svýmout, když slyším. Konečně. Volno. Žádná písemka. Jo, konečně, už jsem skončila s družiny. Juhu. Už konečně můžu jít domů. Jako vždycky sama. Teď podívala na fotky. To se podívala asi jako ještě na stream. Mám ještě čas. Pice. Já nikam nejdu. Tak si prvně, no mám tu dost peněz. Prvně si vždycky jdu něco koupit ze školy. Já jsem zjistila vlastně podně na to sebe. Slíbí tyhle, ty moje poslední. Věčky, to byly jaké? To byly. Nevím, možná které se byla. To jsou možná toto. Tyto, ne, to už se mi nelíbí. Ne. Tohle, ne, to už se mi moc nezamlouvá. Ne. No, tak asi by si zebrala. Co tohle najde? Mně se líbí tyto. Já. Ty si vezmu. Tak, dobrý den, ten kodní. Ano, tak asi tam na Marku sama. Jo, jo, jo,
Super. Tak to. No a asi se ještě zajdu do toho obchodu nějaké. Já do obchodu po cestě, máme ten obchod. Měl by být po cestě. No. Já mě si nevšímejte. Tak to si nevšímejte. Ano. A jo. Takže. Ečko, co to je za ečko? Ečka. No nic, já už jdu. Jono. Wow, co to je? To jsem nějak zamlouva. Jedu. Juhu. Je, ten se mi kontrola. Jo, pasen. No. Pěkně dodám, ale už nějakým pohádním. Někde ten tváček. Tep. Jen si hnedka zaparku mě v garáži. Tady. Ne tam. A. No, už vím, proč nemají ty děti. Co to je? Tam je. Tam nevidím. No, už si vezmu tu moji věc. Vlastně. Jedu. Je, už jsem v obchodu, super. Kašík. Pojdu nakupovat, co mi doma chybí. Je kafola. To mi chybí vždycky. Čokoláda. Já taky. Ještě jednu. Sundku musím koupit. No, ještě povinné věci. Ještě banána, co zdravá nějak. A. Nadal nedošáhnu. No to nevadí. Se poptám paní, budu plát, zase nikdo není, se pak na Marko, hele, tam nějaká paní je, jen chtěl bych tady ty věci, ano? Hello, ten. No, tak ten máte peníze. Pak super. Čeká. Tady Když máte peníze. Já byl zážitek. To už to ano, pešky. Ale nějaká paní navštívit, to si je to nová. Tak ne. Tak nejdu. Do tam. Mám narozeniny. Tak.
Zítra mám narozeniny. A zítra... Ach ja. No, na to se mi já ještě něco tam napomněla. A už se mi chce spát. Kde tam až se chce spát? Ty jsou chvíli. A zítra si máme rozhodnout, čím bychom chtěli být, jak budeme dospělí. Já bych chtěla být slavná zpěvačka. Alebo youtuberka. Asi spíš plná zpěvačka. To je lepší. Asi to už přespat tam. Zítra si máme nachystat něco na zpívání, ach je to daleko hled. Já nějak nemůžu usnout. Už vím, co budu dělat. Se pak velkem nějaký pan, kam mi to veze, ještě já jsem nikam nepřesla ani ještě. To nevadí. Počkejte, co jsme? Co? Chlap mě veze. To kde, kde mě veze? To co? Chci domů. Neveze tom konečně. Já se nechám konečně strunout. Já
už je 5 a už ne. Ale vlastně... Dneska je sobota. Dneska je sobota. Tak to se stresuje. No jo, to si bude nějaké stole. Dočím na sebe. Toto. Ne. Tohle. Ne. Tohle. Ne. Tak když je doma dva patry. Já nahoru hezka tohle nedávno. To co? To se mi vůbec nelíbí. To škola ani ne. Co mi je? Musela letět na jedině vrtulníkem. Ach jo. No já vlastně mám dneska narozeniny. No ne, jo. Mě to dosakla. Jo. Mám narozeniny. Já jsem chtěla vyknout. No asi si nechám tohle. Si koupám nové oblečení, takže si nechám asi tohle. No nic. No nic. To se asi vlasy dělá. Chce mít na... Tak. A takové více to zahledá. Ale přesně budou ty kysově zahledá. No, byly by se spíš původní barva. Chci to zase mít. Ne. Chci to smít. Teď si budu muset najít vhodnou barvu. Chci je mít... takhle. Co? No. Zatím se to... konečně, haha. Jop. Kadeřník. Ach jo, no.
film. Kam ještě? Na zmrzlinku si zajdu. Půjdu na automaty. Kou si dám. Ach jo, tady mají zmrzlinky. Aj. Kou, tady mají takové příchutě. Musím tohle. Co? Kadeřník mě nahání. Pomoc. Já už jsem ho zatřesla. Ne, ne, ne. Tam, tam. Dobré, rovně, ty tam, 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 super, tam, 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 super. Jo. Už to tam. Tak to bylo dneska zážitek. Co dělal mě doma? Co dělal mě doma? Jak to mělo být fungovat? A teďka... jsem dala podání alarm. Nezbídne podání alarm. Policajtský. Už ho vyhnali. Udělám si mezlenku. Juhu, mňam, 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 taky děk, děk. Juhu, děk, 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 nebo no, květ, ke květnice. Tak. Pokud jsi dokoukal toto, dokoukal nebo dokoukala toto video, tak se borec a zanech tu like. Tak čusík.